Vážení přátelé, natankováno, zámku musíme ještě naštělovat. Dneska vyměním gumy, auto přestalo to zlobit, že máme změnit gumy. Radek Kinčů, výborný. Asi jak mi buchla gumák, jenom drátek, výcvak, konektor, nebo co tam je, nechápu to. A to tam nasadil a dobrý, už to nepípá. No, tak mám radost, že se můžu soustředit. A přepínám. Vážení, to máme na jedničku dneska. Zjistili jsme u paní, že má prasklou vodu, topení ne. A je to někde v garáži. Ale v celém baráku, oni nezávidím. Vomíčky. Budu muset uklepat. Bude drahý. Vymalovat všude. A jsem si vytisknul a nechal jsem to doma. Jsme ještě starý zakázkový list. Ještě jsem to měl, já nevím. To měl. Thank you.
ty. Je to, by se nám vešlo, no, asi 2 litry, ale to je dobrý. Pozor, držíte se ke kameře s měřením rychlosti. Maximální rychlost 50 km v hodině. Hodiny cesty, 2 hodiny práce, no a nějaká pauza, no a to je 6 hodin, no a to vychází.
spušťák si nám musí to pinku a má zavřino. Продолжение следует...
Vážení, přátelé, jsme doma. Nebuželi. Cesta byla vynikající. Auto šlape jak hodinky. To jsme rádi. Teď tě málo vypnou. Ještě rádio musím vyřešit. Bramburky tady nemám. Teď tam musíme dokoupit zásoby. Tak. Tak to vynulujem. To jsem myslel, no. Vážení, já se s váma loučím. Mějte se krásně. Hodně zdravíčka. A šťastnou cestu všichni všem. No. Nevím, co se nám stalo. Měli s tím v telně. Jestli někdo ví, že z pumpy a asi to tam bylo velký, protože to uzavřeli. No. Dálce jsem viděl majáky, říkám. Jsem mi zdá, že to stojí. Pak jel. Taky kamiony a tohle se všim. Tedy někteří chtěli na Boleslav, tak tam nezahli, protože tam nikdo nevěd a tam už akorát se pumpa tam, tak počkej na pumpě, no. Možná je se nabodal ten, jak mi předjížděl. Napíšeme 170. A to musím vzít sebou. Všechno to dopřát. Tak. Vážení, tak ahoj, ahoj.